Pán Bůh vydal už, myslím si, že před těmi 10 lety do hlavy myšlenku, protože verš, na který budu mít kázání, jsem zmínila už ve svém prvním kázání. Úplně si nemyslím, že si budete pamatovat téma, co bylo tématem mého prvního kázání, ale až to ustříte, tak si možná vzpomenete. Já jsem dlouho nevěděla, jak toto téma zpracovat. I když jsem se o to už několikrát v minulosti pokusila, tak to neskončilo zdarem až teď. Nějak Pán Bůh ve mně zase probudil, že bych to chtěla dotáhnout a podařilo se to. Takže si otevřeme Biblii, půjdeme do knihy Zjevení, 3. kapitola, 20. verš. Kde se píše: Hle, stojím před dveřmi a kluču. Zaslechne-li kdo můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Je to verš z knihy Zjevení a o knize Zjevení víme, že je napsána vesměs symbolickou řečí, že téměř každé slovo má více významu. Tato kniha mě samotnou naplňuje úžasem, já ji ráda čtu, i když chápu, že je těžká na pochopení. Sama jsem se divila, kolik se toho vejde do jedné věty, co do symboliky, kolik tahleta věta, kolik toho vyjadřuje. Můžu říct, že tady mám 6 stran. Ale nebojte se, špatně vidím, takže písmo 14, mezi odstavci, tak nebude to tak dlouhé. Symbolická řeč je na jednu stranu úžasná, pro mě uchvacující, ale na druhou stranu si uvědomuji, jak je komplikovaná a riziková v tom, aby čtenáři správně pochopili, co ty symboly vyjadřují. Není to vždy jednoduché se trefit, také proto nacházíme mnoho verzí a pojetí toho, co ve Zjevení čteme. A ne se vším bychom se ztotožnili. Abychom tedy správně mohli pochopit ten verš, tak by bylo dobré připomenout si kontext, ze kterého je vytržen. Tento verš pochází z jednoho z dopisů, který je určen církvi do Laodice, nebo Laodike, nevím, jak se to vyslovuje, mně se víc líbí Laodice, takže budu používat tady toto slovo. Kde je napsáno andělu církve v Laodice píš. Samozřejmě, že dopis má svého autora a tímto autorem je Ježíš, který se ukazuje ve vidění Janovi a říká mu, co se má stát v budoucnosti. Konkrétně v tomhletom dopisu se Ježíš sám představuje jako Amen. Amen, což má také své vyjádření toho, že Ježíš tento dopis píše církvi, která se nachází na konci času. Je to dopis poslední z těch 7 dopisů, které byly napsány. Taky je o ně napsané, že je pravý a věrný svědek, počátek Božího stvoření. Když Ježíš adresuje tyto dopisy 7 církvím, tak je v podstatě nepíše 7 různým subjektům, ale je tady zase symbolika čísla 7, což znamená, že se jedná o Ježíšovu jednu církev jako v celku, jako celek, ale je tam zasazená do různých dějinných údobí. A Ježíš popisuje, jak se tato církev vyvíjí v průběhu dějin, co jí čeká a co se má stát. Nic tam není napsáno úplně nahodile, také pořadí těch zborů není nahodile. Zjistila jsem, že se jednalo v minulosti o jakousi okružní cestu, která měla svůj začátek a konec právě tak, jak se tady píše.
I samotný Ježíš se zasazuje do každého sboru a můžeme ho takhle pochopit, v které části dějin se vyskytuje. A směrem k Laodicei tam vidíme posun, že se přibližuje k tomu konci. Jinak Laodicea znamená lid soudu, je to také období soudu, takže ji můžeme dobře datovat, kdy začíná předadventní soud. Víme, datujeme ho do roku 1844, takže my se můžeme identifikovat právě s touhle církví, už žijeme po tomto roce, žádná jiná církev tam není, je to dopis určený k nám. Tak, církev v Laodicei je teda poslední církví a Ježíš v tomhletom verši říká, hle, stojím přede dveřmi a kluču. Stojím přede dveřmi má více než jedno, vyjádření. Je to tady, můžeme definovat, že je to taky na konci. Přede dveřmi už vcházím, už přijdu, už jsem tady. Později taky řeknu další význam tohoto slova stát před dveřmi. Můžeme říct, že církev už má hledat za sebou v dějinách, prošla si už různými údobími, vzestupy, pády, útlakem, znovuzrozením a nachází se teď tady v tomhletom čase. Je to církev, která očekává svého pána, takže bychom mohli předpokládat, že bude stát a být tady s otevřenou náručí a čekat, až přijde. Nicméně není to tak, protože pán Ježíš říká, hle, stojím přede dveřmi a tluču. Jsou tam zavřené dveře. Mohli bychom očekávat otevřené dveře, otevřenou náruč, ale pan Ježíš stojí před dveřmi a kluče. Můžeme si klást otázku, proč jsou dveře zavřené, když ji očekáváme. Jaká je tedy církev, před kterou on stojí, se kterou chce povečeřet, ke které tluče a chce být pozván? Musíme se vrátit o pár veršů zpátky, kde pán Ježíš tu církev charakterizuje, tak to budu citovat verše Zjevení 13, 15 a 17. Vím o tvých skutcích, nejsi studený ani horký. Vždyť říkáš, jsem bohat, mám všechno a nic nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, bědný a nuzný, slepý a nahý. Tak jaká je církev doby, ke které se Ježíš chce nechat pozvat? Pokládá se za bohatou, ale neví, že je ubohá a nuzná. Vychloubá se bohatstvím šatníku, ale prochází se nahá. Pyšní se svým léčitelským uměním, ale sama je slepá a potřebuje lék. Právě před těmihle dveřmi stojí pán Ježíš, stojí před dveřmi své poslední církve v posledních dnech dějin a její duchovní stav je ubohý. Můžeme říct, že tam vládne já a on stojí jako žebrák někde venku. A stojí mimo se svým vzácným zbožím. Můžu zmínit, že to bylo zlato, bílé roucho, masné oči. Stojí před zavřenými dveřmi, jakoby neočekáván a tluče. A zřejmě dost hlasitě, protože je tam užito slovo, že tluče, neklepe. A čeká, až mu někdo otevře, aby mohl vejít ke společné večeři. Nyní se přesunu na podíváme se na obraz, který se nachází na konci tohoto úvodního verše, a to je obraz večeře.
V Bibli je tento obraz poměrně známý a v dávných dobách jej lidé jeho symboliku znali. Myslím, že i dnes na tom, v tom Orientu je obraz večeře něčím víc, než bychom řekli, možná dneska my známe u nás, aspoň když vyšla do naší rodiny, je to nemáš si co doma, nejdeš. Ale tady ta symbolika, abychom ji pochopili, tak si musíme představit trošku jinou scénu než v naší domácnosti. Když půjdeme do starověkého Orientu, do doby Ježíšovy, tak se vybaví úplně jiný obraz, než známe z dnešní doby. Lidé, když se sešli ke společné večeři, tak to nebylo ani tak u jednoho stolu na židlích, jak známe my, ale oni seděli nebo leželi na zemi nebo na nějakých poduškách, vzájemně se dotýkali, prožívali velice úzké společenství, dělili se o to jídlo společně, jedli třeba z jedné mísy rukama a byla to pro ně vzácná chvíle. Můžeme to tak vnímat například, když se Ježíš takhle pozývá do domu Zachea, kde Zacheus byl náramně poctěn a vyjadřoval velkou radost nad tím, že Ježíš chce u něj večeře. Byla to pocta. A my pak čteme u Zachea, že spasení přišlo do jeho domu. A právě tento obraz Pán Ježíš používá, když touží také po společenství s námi, se svou církví, kde vnímá, že se chce dotýkat jeden druhého, kde by měla být nějaká velice důvěrná blízkost vztahu, kde Ježíš chce přijít do našich domovů, zažívat intimní chvíle s námi. Tady toto ještě je vyjádřeno dále slovy, kdy říká, budu s ním večeřet a on se mnou. Tady tohleto, tenhle ten obrat se používá při manželské smlouvě ve vztahu mezi manželi, kdy budu s ním a on se mnou. A on ho používá právě v tuhle chvíli, když chce přicházet k nám. Tyto vzácné, takové vzácné chvíle u večeři si umíme představit s lidmi, nejen tak s některými. Asi bychom se úplně nechtěli dotýkat kde koho. A Ježíš právě přichází a ke každému z nás, ke své církvi a chce tyto chvíle prožívat s každým. Dále si všimněme, že Ježíš tady nevystupuje jako hostitel. V Biblii spíše můžeme číst verše, kdy je to on, Ježíš král, který zve na hostinu. Například v Žalmu 23:5 můžeme číst, prostíráš mi stůl přes zraky protivníků, hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraj plníš. Je to Ježíš, kdo je hostitel. Nebo máme podobenství o hostině u Matouše v 22. kapitole nebo Lukáše 14. kapitole, kdy je to král, který vystrojí hostinu, velkou hostinu a zve na ní mnoho lidí. Tady Ježíš stojí za dveřmi a chce on být pozván k nám. Je to jinak. Chce vejít do našeho soukromí, do našeho srdce. Ale stojí před zavřenými dveřmi. Další symbolika, zavřené dveře, jsou to překážka, kterou on nijak nepřekračuje. On se dovnitř nijak nevlamuje, nic pro to nedělá, aby je otevřel, kromě toho, že za nimi stojí, tluče a mluví. Protože říká, zaslechne lidu můj hlas a otevře mi, vejdu k němu a budu večeřet a on se mnou.
Tak, dostáváme se k dalšímu symbolu, který je v této větě použit, a to je symbol slyšení. Ježíš zde používá, nevím, jestli je to i v originále, ale používá zde podmiňovací způsob zaslechne-li kdo. Což by nás mohlo přivést k zamyšlení nad tím, proč by neměl člověk zaslechnout. Když Ježíš tluče a klukot, nepočítá s tím, že dveře jsou čelouněné, je slyšet. Laodicejská církev, už jsme si tady řekli před chvilkou, nebo vzpomněli, že má mnoho neduhů. Ona je ubohá, je nuzná, je slepá, ale co tam určitě není, je, že by byla hluchá. Oni nevědí, že mají nějaký problém, nicméně jsou slepí a nemají žádnou jinou možnost, jak se dozvědět o své slabosti, než že budou slyšet. Takže symbol slyšení tady má hluboký význam a můžeme říct, že je to určitý takový centrální požadavek, který se v Biblii vyskytuje vůči člověku. Už v Deuteronomiu 6:4-5 zní, že Bůh vyzývá svůj lid slovišma Izrael, nebo slyš Izraeli, to všichni známe. Jsou slovišma Izrael, slyšet, slyšení. A také na konci každého dopisu, když si je čtete těm církvím ve zjevení, píše, kdo má uši slyš, co duch praví církvím. Na konci každého dopisu se tady toto vyskytuje, kdo má uši slyš. Že důležité je slyšet. Uši máme, hluchý není nikdo. Nepíše se, že by laodicejská církev byla hluchá. A kdo slyší, tak může také podle toho jednat. Jenomže Ježíšova církev je tak zaměřená na poklady, které má, že si ani nevšimla, že jí chybí Ježíš. Věřící si nevšimli, že jej nemají ve svém životě. Že tam není přítomen, že je někde za dveřmi. Takže nejprv musí rozpoznat to, že ho nemají a že stojí někde a tluče a musí otevřít, aby mohl vejít. Musí znovu vstoupit do života věřících lidí. Když čteme první dopis, Ježíš se vyskytuje třeba mezi sedmi svícmi. On je uprostřed své církve. Postupem doby je vytěsněn až za dveře. Dobrou zprávou je, že jeho lid pozná jeho hlas, jak čteme třeba u Jana v 10. kapitole 4. verši. Že kráčí před nimi a ovce jdou za ním, protože znají jeho hlas. Jeho hlas poznáme. On tluče, on o sobě dává vědět. Ale to slyšení se zdá být nějak problematické. Je tam ten podmiňovací způsob, zaslechne-li kdo. Co je příčinou toho, že nemůžeme nějak zaslechnout, že to neslyšíme? Hluší nejsme, v tom problém není. Co se děje za zavřenými dveřmi? Co se děje s tou Ježíšovou církví? Otevřeme si nyní Bibli v písni písní, 5. kapitole, budu číst 2. a 3. verš. Spím, ale srdce mé bdí. Slyš, můj milý klepe. Otevři mi, sestro má, přítelkyně má, holubice má bezúhonná. Vždy mám hlavu plnou rosy, v kadeřích krupě noční. Svlékla jsem si šaty, mám je zas oblékat? Uměla jsem si nohy, mám si je zašpinit? Nebo můžeme použít dále podobenství o 10 družičkách. Má to už 25 a 1. a 5. verš. Tehdy bude nebeské království podobné 10 družičkám, které vzali své lampy a vyšly naproti ženichovi. Když ženich dlouho nešel, začali všechny podřimovat a usnuli. Co se děje za zavřenými dveřmi?
Ano, jeho církev spí, usnula. To ještě ale není to nejhorší, co se jí stalo. My tam čteme. Mám už umyté nohy, přece si je nebudu zase špínit. Říkám si to jako vážně. Vážně to je ten problém. Lid otálí, protože je pohodlný. Protože se mu do ničeho nechce. Nechce se mu vstát a otevřít ty dveře. Možná bychom našli i lepší výmluvy. Když se podíváme do podobenství o hostině Lukáše 14. kapitoly 16-24. Koupil jsem si pole, koupil jsem voli, oženil jsem se, fakt nemůžu přijít. Jaký je důsledek? Podobenství o hostině, nikdo z těch lidí na hostinu nevyšel. Co se děje v písni písní? Milá nakonec si to rozmyslela a z té postele vstala, šla otevřít ty dveře a za nimi nikdo nebyl. Je to varování pro nás, že kdo zaslechne hlas, aby neotálel, ale vstal a šel otevřít. Namísto toho, aby měl plnou výmluv, proč nemůže. Ano, je to naše pohodlnost, která může být důvodem, proč se s Ježíšem nesetkáme u večeře. Přemýšlejme o tom, dokud tam stojí a tluče. A my ještě můžeme otevřít a vpustit ho. Tak si vezměme k srdci výzvu apoštola Pavla, která je uvedena v Římanům, 12. kapitola, 11. a 12. verš. Víte přece, co znamená tento čas. Už nastala hodina, abyste procitli ze spánku. Vždyť nyní je nám spása blíže, než byla tenkrát, když jsme uvěřili. Noc pokročila, den se přiblížil. Odložme proto skutky tmy a oblečme se ve zbroj světla. To, že se církev nachází ve stavu spánku, potvrzuje také Ellen Whiteová na plných místech ve svých spisech. Já jsem si vybrala pár jejich slov z kompilace spisů Příprava na poutní déšť, kde ona píše: Viděla jsem, že ostatkové nejsou připraveni na to, co přichází na svět. Mysl většiny těch, kteří tvrdí, že věří, že máme poslední poselství, je otupělá jako ve spánku. Anděl řekl, jste obklopeni zástupy zlých andělů. Necháte se snadno odvést od přípravy díla. Satan jim bude chtít zabránit v tom, aby se připravili pro onen den. Zařídí vše, tak aby jim zatrasil cestu. Zatíží je pozemskými poklady, aby měli mnoho velkých starostí a aby jejich srdce byla přetížena starostmi tohoto života. A den zkoušky, aby je překvapil jako zloděj. Usměrňuje vše podle svých cílů. Mysl mužů a žen se zaměstnává s fyzickým podnikáním, sportem a modou. Svět je plný nebývalého ruchu. Zábava, honza za penězi, touha pomoci a existenční boj zaměstnává příliš tělo, duši a mysl. Člověk má od přirozenosti sklon řídit se satanovým našeptáváním a nemůže úspěšně odolávat tak strašnému nepříteli. Satanova pokušení jsou stále silnější, protože žijeme ve velmi nebezpečné době. Viděla jsem, že věřící nedbají ani z poloviny na svědectví věrného svědka. Berou na lehkou váhu vážné svědectví, na němž je závislý osud církve. Někdy je dokonce vůbec přehlížejí. Je to výzva i pro nás. Pán Ježíš nám napsal dopis. Nenapsal ho jen tak, že se mu po nás stýská. Ale on věděl, v jakém stavu se budeme nacházet. A proto je dobré neignorovat jeho slova. Satan vidí, že má už hodně málo času a nasadil do boje veškeré své prostředky, jenom aby lidi oklamal, aby je zaměstnal, aby je polapil.
daří se mu to, protože Boží lid si nechce nechat ze svého pohodlného života téměř nic upřít. Žije nestřídným způsobem života. Jí si, pije si, co chce, užívá si zábav, moc pracuje, na nic jiného nemá čas, ale to si vybírá svou daní. Boží lid duchovně otupuje a má problém slyšet. Jestliže tedy Ježíšův hlas neslyšíme, je to právě možná proto, že se moc zaměřujeme na starosti i radosti tohoto života. Teď trošku na odlehčení, možná i pro děti. Nedávno jsem viděla obrázek na Facebooku, který by mohl docela dobře charakterizovat stav lidí v dnešním světě. Můžu říct, že mě ze začátku docela pobavil, ale v konečném důsledku mi odhalil smutnou skutečnost. Asi všichni dobře znáte sousoší tří opiček, že tady máme. Je to sousoší asijské, které jsou nazývány jako moudré opice. Nicméně západní kultura, civilizace tím přisuzuje jiné vlastnosti než ta původní, což více znázorňuje jako sebeklam, neupřímnost, ignorace, neodporování zlému. Člověk nechce vidět, co se děje, nechce se o ničem slyšet. Nebude radši nic říkat, než aby se dělal problémy. Tohle to je, sice to není původní význam opiček, ale často se takhle charakterizují. No a na tom Facebooku byl obrázek, kde byly tyto tři opice obohaceny o další opici. Byla to opice nová, tři v jednom. To mě pobavilo, ale nicméně ta smutná skutečnost, že to tak je, že to vidím doma. Nevidím, neslyším a ticho. Můžu si říkat, co chci. Je to nejenom pro nás zespěl, ale zejména pro ty mladé, aby si uvědomili, v jakém stavu se možná nacházejí, když jsou opičkou tři v jednom. Technika je dobrá věc, ale taky velmi účinná strana na odvedení pozornosti. Takže neslyšíme, nevidíme a nemluvíme. Tak jste se asi probrali, tak budeme pokračovat ve vážné řeči. Takže toto svědectví Pana Ježíše v Laodicejské církvi nás má probudit k tomu, abychom pochopili své odpadnutí a činili upřímné pokání. Má nás vést k tomu, abychom zkoumali vlastní duchovní stav a rozpoznali, že potřebujeme změnu. Víme, že Ježíš své církvi nabízí vzácné zboží. On říká, radím ti, abys u mne nakoupil zlata ohně přečištěného a tak zbohatl, aby jí šat, aby ses oblékl a nebylo vidět tvou nahotu a mast k potření očí, abys prohlédl. Ježíš má řešení a stojí za dveřmi a stále kluče. Čeká, jestli ji zaslechneme a pustíme dovnitř. A když otevřeme, tak vejde. Možná bychom si mohli položit takovou tu nikodemskou otázku. A jak se to může stát? Praktickou. Když víme, že Pán Ježíš, když se loučil s učeníky na téhle zemi, odešel, aby nám připravil místo, a že se ještě nevrátil. Není tady na zemi. On je tam a koná svou službu za nás. Takže jak se to může stát, že on stojí za dveřmi, čeká, kluče a komu to máme otevřít, když my víme, že je v nebeské svatyni a koná tam svou velekněžskou službu? Odpověď najdeme u Jana, 14. kapitola, 16 až 20. A já požádám Otce, a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi na věky, ducha pravdy, kterého svět nemůže přijmout, poněvadž ho nevidí, ani nezná. Vy jej znáte, neboť s vámi zůstává a ve vás bude. Nezanechám vás osiřelé, přijdu k vám. Ještě malou chvíli a svět mě už neuzří. Vy však mě uzříte, poněvadž já jsem živ a také vy budete živi.
V onen den poznáte, že já jsem ve svém Otci, vy ve mně a já ve vás. Tak takhle se to může stát. Skrze Ducha Svatého, kterého Pán Ježíš poslal v době letnic. Kdy přichází a tluče, aby mohl s námi večeřet. A my potom mohli večeřet s Ježíšem na nové zemi. Ono při poslední večeři řekl, že už nebude tady na téhle zemi pít kalich, dokud nepřijde znovu. Ale teď, když stojí přede dveřmi, tady stojí a posílá Ducha Svatého, abychom ho mohli přijmout do srdce. Apoštol Pavel pak v listu Galackým 2.20 píše, s Kristem ukřižován jsem, žijí pak už nikoli já, ale ve mně Kristus. Satan se hodně snaží, aby ovládal naši mysl pomocí těla. Tak nám nabízí to, co nám dělá radost, co nám dělá dobře, protože ví, že když my se necháme ovládnout tělem, tak mu dáme i svou mysl. Musíme si dát velký pozor na to, abychom se špatně nerozhodovali, protože Pán Bůh nám dal rozum a dal nám svobodnou vůli. A my, je to na nás, jak ji použijeme. Proto když se necháme otupovat zahráváním si s hříchem, nestřídmostí, světskými zábavami, tak neuslyšíme Ježíšův tlukot ani jeho hlas. Kristus, když přijal lidské tělo a byl tady na zemi, tak sám čerpal moudrost od Otce. Nežil pro sebe, žil pro druhé. Modlil se za lidi, kteří tam byli, kteří tady měli být, kteří tu jsme teď my. A jestliže Ježíš v lidském těle potřeboval Ducha Svatého a potřeboval být v neustálém kontaktu s Otcem, co potom my? Nemáme jinou možnost, jak se bránit, než soustavně přijímat Ducha Svatého, abychom bojovali proti satanovým nástrahám. Nevím, jestli žijeme úplně v nejnebezpečnější době, ale možná ano. Protože faleš je smíchána s pravdou a rozeznat pravdu bývá čím dál tím větší problém. K tomu, abychom rozeznali, co pravda je a co ne, potřebujeme Ducha Svatého. Naše budoucí štěstí a náš budoucí život na tom dost závisí. Bůh nám chce vrátit naši původní mysl, jakou jsme měli. My už si to neumíme představit. My jsme se narodili s naší hříšnou přirozeností. My nevíme, jaký to je. Ale s Duchem Svatým to můžeme zažít. Proto se o něj modleme, aby nás proměnil, aby Kristus byl v nás. Ježíš své poslední církvi píše, stojím u dveří a tluču. Ty nemusíš vlastně nikam chodit. Nikam daleko, já už tam jsem, stačí otevřít. Já mám i víno, mám i chleba, i nohy ti umyju, všechno mám sebou, mám vzácné dary, obdaruju tě. Jenom otevřít. A já zůstanu v tvém domě. Pro Ježíše je to důležité, tady takovéhle společenství s námi. Protože nás miluje. A nabízí nám mnohem víc, což si ani neumíme představit. Možná proto nás to tak neláká, když si to nepředstavíme. Ale uděláme-li to a necháme jej vejít, on splní svá zaslíbení, které píše ve Zjevení 3.21. Kdo vítězí, tomu dám usednout se mnou na mém trůnu, jako jsem i já zvítězil a usadl se svým Otcem na jeho trůnu. Neváhejme a otevřme dveře. Amen.